Rodina je na prvním místě. Bez ní není nic. Koupil jsem tenhle pozemek. Kam až dohlédneš, je to naše. Vezmeš si mě? Rejto, ty nohy, lidi si to bradu dolů. Jestli je tohle kvůli mě, tak s tím přestaň. Kvůli vdaným paničkám neboxuj. Zastavila jsem výrobu, tati. A nechám stanout veškerý zboží, který jsme už poslali k prodeji. Černý peníze jsou dobrý peníze. Není to hezký pohled. Musel bych si sebrat a zavřít, kdybych ty řekl, co dělám. Já přece nejsem vrah.